Dobré odpoledne, dobrý podvečer. Vítejte u webináře Národního pedagogického institutu České republiky a konkrétně projektu SIPO. Dneska se budeme opět věnovat přírodním vědám a také gastronomii moderní, celosvětově, ve vybraných krajích, ovšem i tradiční a nadčasové. Zajímat nás totiž bude jedlý hmyz. U dnešního webináře projektu SIPO Národního pedagogického institutu České republiky vítám lektory manželé Adámkovi. Dobrý den, předpokládám, do Zlína. Ano, do Zlína. Ano, dobrý den. Vy působíte na Ústavu analýzy a chemie potravin právě na Zlínské univerzitě Tomáše Bati. Vědecky se zabýváte, jak jsem avizovala, zajímavou oblastí jedlým hmyzem, jak také jsme se dočetli v anotaci, která vypadala celkem poutavě a lákavě. Co vás k této oblasti ve vzdělávání a ve vědě přivedlo? Co týče jedlého hmyzu, tak to byla paní docentka Borkovcová z Nemluvé univerzity, která je takovým tím průkopníkem v České republice entomofágie, teda konzumace jedlého hmyzu. No a samozřejmě mě zajímalo jako nutriční hodnoty, a jak to teda chutná a samozřejmě, jaký to má dopad i na lidské zdraví, jestli jsou tam nějaké pozitiva nebo negativa. Já předpokládám, že spoustu pozitiv a zeptám se vás rovnou na oblíbený pokrm, když byste měla vybrat jeden. Tak teďka nově, protože je všechno trendy a trendy je nové ro, tak ro kuličky s jedným hmyzem jedou. Zajímavé. Předpokládám, že více se dozvíme ve vaší prezentaci. Já jsem zjistila, že jste činná také na portálu Věda na přání. My jsme se s tímto portálem, projektem setkali už s profesorem Petrem Ponížilem. A tam máte i jiné přednášky, než ty, které se týkají právě jedlého hmyzu. Zmiňte jenom ve stručnosti další váš záběr. Tak máme tam přednášku o deretikové po molekulární gastronomii, takže to, jak se konzumovalo a jedlo před 100 lety a dnes. A druhá aktuální, hodně aktuální je jíme zdravě, takže a já to teda zhrnu do jedné věty. Dle mého názoru neexistuje zdravá, nezdravá potravina, pouze zdravé a nezdravé stravování. Takže ale takové tohle podobné seminář uslyšíte, pak budou moct slyšet tady na vašich stránkách v lednu. Perfektní. Já se už teď těším na moderní a trendy webinář, pro teď tedy týkající se jedlého hmyzu. Prosím o nasdílení prezentace, slovo je vaše a za Národní pedagogický institut České republiky i konkrétně projekt SIPO, systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Děkuji, že jste si udělali čas. Prosím. Děkujem. Přeji krásné pozdní odpoledne a vítám vás u prezentace hmyz v gastronomii. Určitě jste, jak děti četli o brouku pytlíkovi, tak dnes, anebo v budoucnu, když se někdy potkáme na život, tak můžete pak brouka pytlíka ochutnat hmyz pytlíku. Takže vezmeme to teda úplně od začátku, anebo E jako entomofágie. Co to teda ta entomofágie je? Pochází to z řeckého slova entomos hmyz a fágie jíst, teda využití toho hmyzu v potravinářství. Tak většinou jdete do restaurace a nabídnou vám tam knedlo, vepřozelo, možná, že po téhleté přednášce si dáte a knedlo broukozelo, uvidíme, jak vás namotivujeme a mám takový dotaz do pléna, už jste někdy jedli hmyz? Asi sobně myslím, že jste ho jedli nevědomky, buď se vám to při jízdě na kole dostalo do pusy, nebo jste si ho donesli právě ze supermarketu zabalený v mouce, protože takový potemník moučný je vlastně škůdce v mouce. A není to jenom nevědomá konzumace, je to taky vědomá konzumace s tím, že
Často zákazníci, kteří jí různé potravinářské výrobky, ani neví, že vlastně ty základní látky, ty suroviny pocházejí z hmyzu. Jsou dokonce Ečka, my tady máme vypsány dvě. Tím prvním je šelak, to je leštící látka. Využívá se zejména na čokoládová draže nebo třeba na impregnaci povrchu různé zeleniny a podobně. Potom další látkou je karmín nebo též košenila. Ta se používá k barvení potravin. Je to vlastně tělo z nosálovce, teda z červce nopálového, omlouvám se. A to je takový malý červený drouček, asi půl milimetru velký, a ten se vlastně rozletí a využívá se z něho to barvivo. A dává se různě do potravin, do kosmetiky, do léčiv, anebo třeba do mikroskopických preparátů. Mohli bychom si říct, že teda, aniž bychom to věděli, nějakým způsobem jsme v současnosti začali jíst ten jedlý hmyz, ale ono to není úplně pravda. Ono za chvilku se ukáže, že vlastně v té historii to pořád tak nějak průběžně konzumujeme a pořád na něj měníme názor. Takže když vezmu to pravěku, tak dřív lidé jedli to, co vlastně pozbírali, co bylo pomalejší než oni, nebo co mohli nějakým způsobem chytnout nebo natrhat ze strmů třeba. A jedním tady z těchto věcí byl právě ten hmyz, který mohli relativně snadno chytnout, a byla to vlastně první živočišná bílkovina. Takže to dovolovalo lidem žít. Byly to zejména třeba velci, larvy, kobylky, pavouci a podobně. Později, když došlo k tomu, že se začalo rozvíjet zemědělství, zejména ta rostlinná výroba, tak nějakým způsobem se přešlo vlastně tady k této rostlinné stravě s tím, že se začaly chovat velká zvířata a nějakým způsobem se začaly konzumovat ty masné produkty tady z těchto velkých zvířat. Ovšem na ten hmyz se nějakým způsobem zapomínalo. O tom nám svědčí vlastně první známky, které máme o využití tyhleho hmyzu. Jsou to zejména malby, třeba vyspní v Španělsku, kde na té malbě je vlastně člověk sbírající med. Dále potom máme nějaké doklady o využití bojce mojušového, který je chován a využíván k výrobě surového hedvábí. Tady ty poznatky jsou přibližně 3000 let před naším letopočtem. Dále máme doklady o tom, že třeba v Egyptě 2000 let před naším letopočtem se využívala třeba včela medonosná. Ale když půjdeme i jakoby kousek blíž do té naší doby, tak jmenujeme třeba známého Aristotela, známého filozofa, který říká a opěvuje vynikající chuť nymfy cikády. Teďka pojďme teda ještě trošku blíž do našeho věku, pojďme do středověku. To bylo zase drsné období, protkané mnohými válkami a obdobími hladomoru. Zase hlavním cílem lidí bylo přežít tady toto období. Takže ten jedlý hmyz, který našli na loukách a na polích, nějakým způsobem konzumovali.
Bible a církevní autority rozvíjí symboliku hmyzu, zejména ve štychech, takových podobách. Z nich tady máme jmenovaný tři, kdy moucha je vlastně z houba, kobylky, ty jsou vlastně taky z houbou, a včela jako pracovitá dělnice, to je to božské stvoření, které by mělo být objevováno. Když půjdeme zase ještě blíž do přítomnosti, tak ve středověku se rozvinul fenomén, kdy se psali knihy věnované pouze živočichům, tyto knihy se nazývaly bestiáře, a je dokonce doklad o tom, že Leonardo da Vinci nějakým způsobem tady v těchto bestiářích studoval pohyb křídel vášky. Tyto bestiáře způsobovaly to, že se zpřesňoval popis, ta literatura byla přesnější, ty obrázky byly detailnější a máme tady třeba krásný obrázek od Martinoliho z roku 1598 z jednoho bestiáře. Dále díky tomu, že tady tento středověk, jak jsem říkal, bylo to věsné období, kdy úkolem člověka bylo přežít, tak protože ten hmyz jedl hlavně chudobný lid, tak z tohoto období pochází taková ta myšlenka, že jedlý hmyz je vlastně jídlo chudých. Určitě si třeba vzpomeneme na poustevníka ze známé pohádky, který pojídá kobylky. Tak, když se podíváme na současnost, tak v současnosti je dokumentováno více než 2000 druhů jedlého hmyzu, jsou to zejména brouci, housenky, včely a tak dál. A je to vlastně rozšířeno po celém světě, jak si za malou chvilku ukážeme. Například není úplně neobvyklé, že byste dostali třeba v Japonsku dárkový koš plný jedlého hmyzu. Tak. Tady máme mapu vlastně rozšíření toho jedlého hmyzu. Je vidět, že je to vlastně skoro rozšířeno po celém světě s tím, že tam, kde jsou ty bílá místa, tak tam ne, že by se ten jedlý hmyz nejedl, ale není to úplně zdokumentováno. Co se týká pohledu na současné, na současnou konzumaci toho jedlého hmyzu, tak ten byl velmi ovlivněn tou církví, jak už jsem říkal, s tím, že teda církev a obecně to vnímání tady této konzumace bylo velmi potlačeno, i když například v některých věcech, v některých potravinách se tady tento jedlý hmyz udržel. Je to například na Sardinii známý sýr, ve kterém jsou červy a tady tyto pomáhají vlastně fermentovat tomu síru a odbourávat ten tuk, který v tom je. Nebo jedna z delikates je třeba hmyz v čokoládě, to je zase francouzská delikatesa. Dávají se různé mravenci nebo kobylky a podobně. Když byste chtěli náhodou ochutnat takovouhle delikatesu, my máme v rámci naše vědy na přání zažít vědu i na workshopy, takže můžete pak přijít a něco podobného, samozřejmě ne v tom zlatě, ale namočit si potemníka brazilského nebo cvrčka do čokolády, do fondu můžete a můžete přijít ochutnat. Tak doufám, že jsme vás obrázkem trošku naladili. Ale zase všechno má své pozitiva a negativa, a taky je tady i
trošku legislativních restrikcí a musíme se řídit legislativou. Dneska je to jedlý hmyz uveden jako hospodářské zvíře a co se týče produkce na konzum, protože dost často dostáváme otázky, a kde si můžeme ten hmyz pořídit, jak ho připravit, tak i u nás se na škole jedlý hmyz analyzuje z hlediska nutričních hodnot, taky se dělají různé výrobky, ale musíme se řídit, jak už jsem říkala, tou legislativou. Tak na první dotaz jsem odpověděla, kde se teda ten jedlý hmyz dá zakoupit, tak hmyz běžně pro krmení dostanete z Gramixu, ale ten, co si dáváte doma na talíř, když si chcete udělat teda knedlobrou kozelo, tak můžete pořídit od jednoho chovatele, který to chová právě na konzumní účely. Pak se to musí zpracovat. Tady nastává jeden velký problém, protože tenhle ten chovatel ho dodává v živém stavu. A jak jsem už říkala, jedlý hmyz spadá do kategorie hospodářské zvíře. Na rozdíl třeba od takového králíka, který hospodářské zvíře není, tak je problém s usmrcením, protože je to něco, jako kdybyste dotáhli krávu nebo prase do kuchyně, musí se nějakým způsobem usmrtit a pak se dále zpracovat. Takže tady momentálně v legislativě je problém s tím usmrcováním. No a samozřejmě, než dostanete na trh, tak se musí správně vylačnit a teplně ošetřit, aby nedocházelo k alimentárnímu onemocnění. Takže já bych jenom doplnil tu legislativu o tom, že skutečně tady chybí ta část, kdy vlastně není v zákoně definováno, jakým způsobem by se měly tady tyto hospodářská zvířata alias larvy vlastně potemníkovitých nebo cvičty třeba usmicovat. A to je trošku problém, protože každá hygiena a každá veterinární stanice se to trošku přebírá jinak, takže s tím mají tady tyto chovatele drobný problém. Je tam ještě jedno zajímavé nařízení od 1.1.2018 je hmyz řazen do kategorie nová potravina, předtím to byly potraviny nového typu, ale legislativa se s náma hraje, takže aby to byla změna, tak je to nová potravina. Proč je to nová potravina? Protože v minulosti, když se tady konzumoval jedlý hmyz, jsou i kuchařky, podle kterých se dá připravit, připravoval se třeba chroustí polívka, tak se pak dlouhou dobu tady ten jedlý hmyz nekonzumoval a až teď se začal konzumovat, stává se takovým trendem na různých i festivalech a zážitkovou gastronomii a proto je to označené jako nová potravina. To, tady tyto nové potraviny platí speciální požadavky dané Evropskou unii a o to, aby jsme mohli uvádět tady tyto nové potraviny na trh, tak musíme podat žádosti. Ty žádosti se vlastně podávají ke komisi Evropské unie. Teďka už, co se týká jedlého hmyzu, tak ty žádosti se nějakým způsobem řeší. A teďka je takové přechodné období, kdy státy Evropské unie si vysvětlují prodej a konzumaci toho jedlého hmyzu každý trošičku jinak, ale aby se to nějakým způsobem lépe sladilo, tak právě se čeká na posouzení, a teďka musím říct všech tady těchto podaných žádostí do toho 2.1.2020, a jakmile bude posouzení všech tady těchto podaných žádostí, tak potom můžou na trh Evropské unie dodávat pouze ty firmy, které si tu žádost podali. Jak to máme v Česku?
Česku, jak už tady bylo řečeno, tak v Česku už se několikrát objevily recepty na polívky a příprava jídla hryzu. Co se týká té starší éry, tak naposledy to bylo v roce 1920 a 1937, kdy paní Luisa Ondráčková ve své kuchařce vydala návod na prostý polévku. Potom byla jakási dlouhá pauza a teď zase návody na jídla z jedlého hryzu vydala paní docentka Bojkovcová knížce Zdrojci na talíři. Takže i tam můžeme hledat, pokud bychom chtěli nějaké recepty na jídla z jedlého hryzu. Co se týká legislativy v Česku, tak tam je to, jak jsem říkal, trošku jinak, než si představuje Evropská unie. V roce 2009 byla oslovena vláda s žádostí o legalizaci hmyzu jako potraviny. K tomu došlo až v roce 2018 v březnu, kdy ministerstvo zemědělství vydalo jakousi zásadu správné zemědělské a výrobní praxe pro produkci jedlého hmyzu, kde jsou napsány ty základní zásady pro chov jedlého hmyzu. V květnu 2018 byl povolen prodej legálně toho jedlého hmyzu. Ovšem, jak jsem říkal, trošku je problém s těmi výrobci v České republice, protože zatím to má tady uznáno pouze jediná firma. A aby jsme mohli produkovat, tak musela dojít i novela zákona o veterinární péči, čili naše firmy už můžou produkovat jedlý hmyz pro lidskou spotřebu, do té doby jsme ho museli nějakým způsobem dovážet. Co se týká prodeje výrobků, jak jsem říkal, tak ten je zatím v České republice omezen, proto se můžeme setkat s výrobky různých firem. Ovšem, jak to bude potom, co budou schváleny všechny žádosti od Evropské unie, to si zatím nikdo nedokáže představit, protože tam se pak budou muset dodržovat ty zákony dané Evropskou unie a to nařízení, že skutečně jenom ten, kdo si podal tu žádost k Evropské unii, tak bude moct být dodavatelem tady těchto výrobků. Co se týče schválení, tak doporučuje ministerstvo právě ty potemníky, potemníka Malčnýho, potemníka Starého, ty jsou takové malé larvičky. Jak jsem říkala, můžou se najít třeba v mouce, jako škůdci, a pak jsou to vrčci. Dále potenciální je potemník brazilský, ten je takový pěkně tučný, ten můžete taky u nás pak vyzkoušet, nebo saranče, který je pěkným zdrojem, zajímavým zdrojem bílkovým. No a už vím, proč ano bez otázek není odpovědí. Tak, jak jsme už říkali, jedlý hmyz patří mezi jednou z nejstarších živočišných bílkovin. Žije na planetě 300krát déle než člověk. Je schopen překonat i různé radiační záření a tomové výbuchy, jako je třeba šváb, a ty šváby se taky připravují, dokonce i lidem ochutné, jenom se musí umět správně připravit, jinak pak mají takovou nahořkou chuť, ale když se připravuje, měli by krásně křupat. Je taky schopen se přizpůsobit i různým podmínkám, potom mít brazilský, tady hledičky v minulosti třeba byly dřevokazní, dneska se uspokojí i s jezením pšeničních otrub. No a má i zajímavý výživový potenciál, o kterým si budeme povídat. Tak dostáváme se k tomu zajímavému, protože
opravdová láska je láska k jídlu, takže teda ten hmyz v gastronomii. A teďka vystává pár otázek. Je to dobré, je to zdravé, je to zároveň ekologické a ještě k tomu ekonomické? Tak všechno má svoje pozitiva a negativa. Není všechno jenom pozitivní, ale má i teda ty negativa. A proč, které z těch jsou tam ty pozitiva, tak to má dobré nutriční hodnotu, to znamená, že by mohlo být alternativním zdrojem bílkovin, obsahuje nasycen stupu těch nasycených, ale i když je to živočišného původu, tak obsahuje i nenasycené mastné kyseliny. Dále je přátelský přírodě, ta konverze krmiva oproti hospodářským zvířatům je vyšší, taky ten chov takového potemníka močného oproti chovu krávy, že jo, trvá 6 týdnů, využijou i organický odpad. No a jelikož dneska je, se řeší hodně ekologie, tak je nižší produkce skleníkových plynů. No a zároveň to má i teda negativ, jak vidíte tam označený smajlíček, tak může mít i riziko té alergie, protože tak obsahuje alergen chitin, tak je to porejší. Samozřejmě na výrobkách nemůžete napsat, že obsahuje alergen chitin, ale výrobky by měly obsahovat, pozor, obsahuje alergen podobný porejšů. No a samozřejmě může tam být i ty mikroorganismy, které může získat na povrch, které to substrátu, kterým se chová, proto se musí vylepšovat a spařovat horkou vodou, aby jsme ty mikroorganismy odstranili. Jak jsem říkala, jedním z rizikem může být i sběr hmyzu, protože nemůžeme říct na to, jak jdeme jak na lov králíků nebo na lov nějakých divokých prasátek. Sběr hmyzu musí být organizovaný. A taky, aby jsme pak neporušili ekologii, rovnováhu ekologii, zároveň proto by se mělo doporučovat chov ten farmový, má svou výhodu, protože víme, co tomu hmyzu dáme konzumovat. Na obrázku vidíte mandelinku bramborovou, ne všechen hmyz a ne všechny vývojové stádia jsou vhodné ke konzumaci. Dále je potřeba správná kulinářská oprava, protože i ten maliník je potemník moučný, může mít v sobě ta larvička, v sobě ta semnici, takže proto se musí minimálně 3 dny předtím, než ho půjdete kulinářsky upravovat, vyláčnit. Dále saranče je potřeba, nebo u cvrčku je potřeba odstranit nožičké křidělka, protože může způsobit obstipaci, zatím teda naštěstí se obstipace vystýpla teda jenom opis. Dále nemůžeme si to krmit, čím se nám to zbýví, žádným organickým odpadem, i když třeba potemník moučný je celku hodně odolný. Já teďka prásním něco na svého manžela, a to tak, že potemník moučný na balkóně nám vydržel 3 měsíce bez potravy a v zimě, takže odolává všemu možnému. A jsme dělali výzkum, takže jsme krmili polystyrénem. Ten výzkum dopadnul prospěch polystyrénu, když je to umývá vodík, tak nám po analýze balovníku zjistili jsme, že obsahuje vysikatých látek, je tam vše konverze krmiva a hlavně nedochází k kanibalismu. Oni totiž to, když nemají potravu, tak dochází k tomu kanibalismu. A dále podobně výzkum pokračovali naši kolegové v Polsku a oni zkoumali cytotoxicitu po tom, co krmili tím polystyrenem a zjistili, že z hlediska toxicity je to vhodné i pro lidskou konzumaci, takže když někdo sní temníka moučného s tím, že předtím on snědl polystyren, tak se mu nic nestane. Dále je tam problém riziko stravitelnosti chitinu, protože my nemáme chitinázu, takže problém, takže kdo je alergický
na tak nekonzumuje korejší, když přijdete k nám, tak můžete usnadat všechny samozřejmě, ale tady to riziko je a musí se s ním počítat. Takže já bych ještě doplnil jednu tady věci, jednu věc k té konzumaci hmyzu tmeného nevhodnou dietou. Tady se často uvádí, že výhodou toho hmyzu je to, že si můžou dát různé zbytky, třeba ovoce, zeleniny, stežnic a podobně. Jo, že tím vlastně likvidujeme ty zbytky a můžeme nějakým způsobem si tím živit ještě i ty lahvičky toho potemníka moučného nebo bezilovského. Bohužel, vzhledem k tomu, že tady tyto druhy se dostaly do, podle veterinárního zákona se staly vlastně tím chovným zvířetem, tak u chovných zvířat nesmíme krmit odpadem. Nesmíme krmit odpadem, tím pádem tady tato výhoda nějakým způsobem odpadá. Ještě bychom se mohli podívat na to, jakým způsobem teda ten hmyz je užitečný z hlediska ekologie a ekonomie. Tady, jak už jsem říkal, když ho krmíme nějakým krmivem, tak ten jedlý hmyz má vysokou konverzi krmiva. Je vidět, že když dám jedlému hmyzu krmivo, tak on ho spotřebuje na svůj růst asi 80%. Zatímco, když to dám kravičce nebo vepříkovi, tak to je tak přibližně polovina. Navíc při tady tomto procesu toho chovu spotřebujeme relativně málo vody, což je výhodné, protože šetříme vlastně vodní zdroje a vlastně šetříme i to krmivo. Když se podíváme ale, co máme v těch sloupcích, tak tady máme příspěvek ke globálnímu teplování. Je to jakýsi přepočet na CO2 ekvivalent a tady vidíme, že zase ten hmyz přispívá ke globálnímu oteplování asi jenom 14 tady těmito jednotkami, zatímco ta kráva 88. Poslední věcí a poslední výhodou, kterou tady máme uvedenou z hlediska ekonomie a ekologie, je, že na vychování a získání 1 kg proteinu bílkoviny, které bychom pak mohli nějakým způsobem zpracovat a dát jako potravinu, tak potřebujeme jenom 16 metrů čtverečních hmyzu, zatímco u vepříka je to 55 a u skotu je to 201. No, zase tady vidíme ten nepoměr té chovné plochy. Navíc další velkou výhodou je to, že ten chov jedlého hmyzu se dá dělat na pate. Chová se to v potravinářských bednách a ty bedny se na sebe štosují až do výšky 8 metrů. Zatímco ještě jsem neviděl, že by byl nějaký vepřín nebo stáj, která by byla na pate pro skot. Tak a teď je zase k té gastronomii, je to jeden důvod, proč konzumovat ten jedlý hmyz. Tak samozřejmě jsou druhy, které jsou víc na bílkovinu a jsou druhy, které jsou spíš na tuk. Takže když se podíváme, tak tady na té pravé straně máme cvrčky a sarančata, a nebo tady ten malý, to je ten potemník moučný, kterýho si můžete teda dotáhnout domů v té mouce. Na jednu stranu je kurce, na druhou stranu lidi říkají, že chutná jako oříšky nebo jako ryba. Někdo už říkal, že i jako popcorn.
A tyhle ty tři druhy, kdo bude chtít držet hmyzí dietu, takzvanou, tak doporučuje se tady ty tři, ty, zvlášť ten potemník moučný, ten má až 70% bílkovin. Obsahuje zajímavé esenciální aminokyseliny, podobné jako má lštění na fazole. Taky se dělal i výzkum a v Polsku dělali opět kolegové na tady z toho potemníka moučného, který bílkovinné hydrolyzáty používali jako profilaxi proti těch rakovinových buněk. A na druhou stranu zase, tak, kdo bude sportovat a chce si pošmáknout, protože tuk je nositelem tuku, tak se zase doporučuje právě tady ten větší, ten potemník brazilský, ten má naopak oproti těm druhům až 70% tuku. A dále se tam nachází, jak jsem říkala, když je to živočišného původu, tak kromě nasycených mastných kyselin se tady nachází i nenasycené mastné kyseliny. Z těch nenasycených je to hlavně teda olejová. A dále se nachází N6 mastné kyseliny nebo linolová, linolénová, které jsou důležité pro ty fyziologické pochody lidského organismu. Samozřejmě, že se tady vyskytuje to tuk, cholesterol, ale ten, jo, samozřejmě taky potřebujeme na biomembrány, potřebujeme na to, aby jsme se vlastně rozložovali, jsme byli nejrychlejší tatínková spermie, jak to bylo v tom filmu. To znamená, že potřebujeme na ten testosteron, ten cholesterol, a dále hmyz ho potřebuje na to, aby ho potřebovala v době svlékání. No a co je takové zajímavé, tak kromě toho cholesterolu obsahuje i fitosteroly, rostlinné, i když je to živočišná potravina, tak se ty tam nachází, jako je třeba sigmasterol. A něco podobného se teda nachází fitosteroly třeba i ve víně, resveratrol. No a tím pádem, když si k večeři dáte třeba cvrčky na másle, tak už nemusíte to zapít tím vínem, abyste teda snížili ten cholesterol, protože ty fitosterol jsou antagonisté k tomu cholesterolu. A tak, jak to byl dělaný ten výzkum s těma myškama, takzvaný francouzský paradox, že jedné myšce dávali racionální stravu, druhé myšce dávali vysokokalorickou stravu a třetí myška dostávala vysokokalorickou stravu i s tím vínem, tak nakonec se nejdéle přežila právě ta vysokokalorickou stravou a vínem. Jestli je to resveratrolem dneska, anebo je to právě vínem, který odpovrává stres, potom se věci pořád dohadují. Tak, co se týče skladovatelnosti, tak je to dlouhodobě skladovatelné, protože my už nepracujeme s živým hmyzem, který usmrtíme, a tím, že ho tepelně upravujeme, spaříme horkou vodou, aby jsme teda odstranili mikroorganismy, a pak to teda počneme na 120 stupňů, tak odstraníme vodu, tím pádem se sníží aktivita vody a snížíme teda mikroorganismy. No, opět uvedu příklad svého manžela, který by mohl být druhým Flemingem, který si odejde na dovolenou a něco nechá v Petriho miskách a najednou má ho penicilin, tak my máme cvrčky zalité v čokoládě při kancelářské teplotě, kde se střídá od roku 2015 teplota den noc. A cvrčky přežily, čokoláda teda už má stopy po mikroorganismech. Takže tady taková ta zajímavost. No a možná, že časem, když budete jezdit v těch žluťáskách, takže vám nebudou nabízet jenom džerky, ale i právě sušený hmyz pytlíku. Další výhodou je, jak jsme už říkali, že šetří životní prostředí, no a možná prostě jenom komu bude chutnat další důvod. Tak, pak jsou nutriční hodnoty, tak tohle to je taková ta známá tabulka, kolik jsme měli přijmout denně procentuálně sacharidů, bílkovin a
slupku. To se týče pohledu na nutriční hodnotu a hmyz dneska, tak je to zážitková potravina, může to být zdroj toho proteinu. Dále to může být, když vezmeme toho potemníka obrovského, toho tučnějšího, tak jako zdroj energie a zdroj pro sportovce. Na jednu stranu je tam ten chitin jako alergen, na druhou stranu to může být jako živočišná vláknina, která nám snižuje hladinu cukru, tuku v krvi a je takový tartáč na střeva. Jak jsem už říkala, tak má výhodu ty tuky i pro potravináře, protože já jsem taky na jednu stranu potravinář, takže potřebujeme z toho vyvolat nějaký výrobek, tak je výhoda těch nasycených tuků, ale obsahuje i ty nenasycené, jako je třeba ta linová, linolénová, která je důležitá z hlediska toho kardiovaskulárního onemocnění. Tak dále mám i kromě teda těch základních makroživin i mikroživiny. Tady má je na tomto obrázku vidět, že ten cviček jako takový má mnohem víc vápníku než ty ostatní potraviny, které tady máme uvedené. Takže při konzumaci tady tohoto druhu potravy do sebe dostaneme daleko víc vápníku než při konzumaci těch dalších. Samozřejmě je nutné, jak určitě víte, kombinovat mezi sebou různé potraviny tak, aby jsme nějakým způsobem dostali přiměřené míry do sebe všechny nutné živiny. To se hodně lidí často ptají, jestli se dá přežít jenom na hmyzu. Tady bohužel chci odpovědět, že se nedá jenom hmyzu sestavit jídelníček. Protože když si vezmeme takové to saranče stěhové, tak stačí jedna hrst a máme pokrytý denní příjem. Samozřejmě, že to závisí od toho, jak je to pohled, tomu, že žena je pracuje, jaká je hmotnost, protože je doporučená dávka 1 až 2 gramy na kilogram hmotnosti. Zase, když jsme byli na konferenci v Wageningenu o jedlém hmyzu, tak nám tam dávali různě připravený je ty hmyz na různých salátech, melounech a podobně, zvláště sarančata a dostávali jsme ho 3x víc. Tady opět vystala taková ta otázka, jako jak je to dieta nebo ne. To stejné by se mohlo stát i s tím hmyzem, velké množství bílkovin zatíží organismus, protože dochází k degradačním změnám a rozkládají se bílkoviny na amoniak a zatíží to ledviny a játra. Tak a teďka, jak to je, když bychom to chtěli porovnat, ten jedlý hmyz a obsah cukrových látek a tuku s jinýma běžně konzumovanýma živočišnýma komoditama, tak co se týče dusíkatých látek, protože jsou samozřejmě tak, jak máme prase nebo krávu, tak ne všechny části jsou jenom libové a ne všechny části jsou jenom tučné. To stejné má i ten hmyz, některé jsou spíš na to a jiné je zase na tu bílkovinu, tak třeba co se týče potemníka brazilského, toho tučnějšího, tak se dá srovnat třeba s vepřovým masem, nebo ten libovější, ten, co se doporučuje na tu takzvanou hmyzí dietu, potemník moučný, tak se dá srovnat z hlediska proteinu s hovězím masem. A dále tady na tom dalším slajdu máme zase porovnání s obsahem tuku, tak jak můžeme srovnat třeba pohubené pořádko s tvrčkem stepním, ten tvrček je hodně bílkovinový, a nebo zase ten tučnější potemníka brazilského s hovězím bokem nebo s podním šálem hovězího masa. No a když dneska půjdete před doktorovi a budu vám brát krev na základ takovéto preventivní prohlídky, tak
vám kromě základní biochemky udělají takzvané prediktory kardiovaskulárních rizik, to znamená aterogenní trombogenní index. No a něco podobného se dá vypočítat i u potravinářských komodit, a teda nejenom u běžných konzumovaných, ale tady máme vypočítané i teroregenní indexy pro hmyz. Tak vidíme si, že teda doporučuje se hodně drůbež, ale už dneska i vepřové maso z hlediska železa, protože pro vyživovat, že teda nestačí jenom drůbež, ale potřeba i vepřové a hovězí, teda vyvážený jídelníček, ale v porovnání třeba potrebník moučný si pořád vede lépe než třeba to hovězí maso. Co se týče trombogenního indexu a srovnání s tukem, tak samozřejmě ano, olivový olej proti potrebníku moučnému vede, ale zase potrebník moučný si lépe stojí oproti tuku z vepřového nebo z hovězího. No a jak jsem říkala, tak ten hmyz má zajímavé složení aminokyselin, obsahuje esenciální mastné kyseliny a co se týče přímo potemníka močného červa, tak obsahuje podobně aminokyseliny jako luštěniny fazole, to znamená, že má limitující aminokyselinu, limitující je ta, která se v té potravině vyskytuje v nejmenším množství, a to je metionin. A to stejné má i teda ten první možný. Naopak obiloviny mají limitující zase lysin, což ten první možný obsahuje zastoupený, takže vhodná kombinace je právě rýže nebo obiloviny. No a takovým tím českým národním jídlem, co to znáte, je vlašák a dva rohlíky. No a ty rohlíky jsou tak odpracované, dneska demonizujeme hodně potraviny, ale přece jenom rohlík hodně často jíme, obsahuje spíš sacharidy a neobsahuje tady ty aminokyseliny, takže jednou naší vizí je právě fortifikovat určité potraviny tím jedným hmyzem, zvlášť my se zaměříme na toho potravníka močného z důvodu i reprodukce z jednoduššího chovu, nenáročnějšího chovu oproti ostatním druhům, a teda má zajímavé nutriční hodnoty, takže by se fortifikoval právě třeba ty rohlíky a zvedla se tomu ta nutriční hodnota. Tak tady se vadí kapříkům červíka a mě kapříka. Teda hmyzem se můžou chovat i jiné zvířata, třeba i slepice, ale nesmí se pak použít pro konzumní účely. Jedině produkty akvakultury se můžou pak zařadit do jídelníčku, aby to bylo součástí potravinového řetězce i člověka. Dále dneska, jak už bylo řečeno, nedá se jenom z toho jedlého hmyzu sestavit jídelníček, a tady je na to důkaz, protože jsme říkali, že jsou zde pro ty biologické pochody kyselina linolová, linolénová, ty tuky. V minulosti se to linolová, linolénová dávaly do poměru 10-15, dneska se uvádí množství linolénové, že by měl člověk podle WHO na mý předpisu 0,4 gramy na kilogram hmotnosti. No a kdyby jsme jenom chtěli, tady je taková ta ukázka toho, že prostě jenom z jedlého hmyzu se jídelníček sestavit nedá, z potrebníka množního, kolik byste museli sníst v gramech kyselinové, linolénové toho hmyzu, aby jsme pokryli ty požadavky. Tady bych chtěl jenom upozornit, že tady je to počítáno vlastně na dospělého muže, který má přibližně 80 kg a energetický příjem 10 megajoulů. Tak a teďka určitě vás zajímají, jaké recepty byste si mohli z toho jedlého hmyzu připravit. Známou sběratelkou receptu je Vajda Ludmila Retigová, ale ta by se asi divila, protože
ona s jedným mizem prostě k nám nepřišla nebo ne, tak jak správně vybrat ten jedlý hmyz, které je vhodné na tu konzumaci pro člověka, tak vždycky pěkná, hezká, zajímavá barva sice láká, že jo, už v prvním pohledu vidíme očima, tak tady to tak není, nemusí být vždycky. Ta správna, protože mandelinka může vypadat hezky, ale na konzumaci vhodná není. Nejlépe by mělo být většina těch a kukel bílá. Zajímavá věc je, že když dáte na pánvičku sarančata, tak zčervenají. Takovou zajímavostí je, že třeba plice tam, když jsou ty nálety těch sarančat, tak vezmou pometla a přímo to hasujou na pánvičku. Tam se samozřejmě jenom hrajou, že by se to mělo nějak vylačnit a ošetřit. No a hmyz, když ho pak vezmeme, zvolíme to horkou vodou z těch bezpečnostních důvodů, aby jsme nedostali žádné elementární onemocnění, tak případem smějeme všechno z něho a je téměř bez chuti, bez vůně a získává ty ingredience, kterýma ho pak dochucujeme. Hmyz má totiž ty vonné látky na povrchu kůže. Tak to připravit, tak většinou je to, tady vidíte takovou tu zážitkovou prezentaci, většina lidí to říká, že by to chtěla spíš v té skryté formě konzumovat, ale jsou i lidi, kteří zase říkají, že když už, tak v té viditelné formě. A poslední dobou se na akcích setkáváme s tím, že to chtějí spíš v té viditelné formě a chtějí to paradoxně ne lidi mladí, ne v produktivním věku, ale lidi v seniorském věku. Tak jakým způsobem ten hmyz vlastně bychom měli připravovat? Už jsme to tady částečně nějakým způsobem trošku rozebrali, ale pojďme na to trošku podrobněji. Nejdřív vybereme ty nejlepší kousky, tak jak to je tady holčička na našem obrázku, a ty necháme vyhladovit. Nebojte se, tuhletu holčičku nezneužíváme na žádnou práci, vždycky si to probereme sami. Tak pak v jiných státech. Potom bychom teda ten hmyz měli nějakým způsobem usmrtit. Ta zpráva, o které jsme tady už trošku mluvili, z ministerstva zemědělství, která nám určuje požadavky na chov toho jedlého hmyzu, říká v souladu se zprávou FAO o jedlém hmyzu, že ty metody zabíjení hmyzu by měly jakoby snížit utepení toho hmyzu při zabíjení a nejlepší techniky jsou buď to mražení a nebo decení. Ovšem ono existuje i další technika, a to je zalití toho hmyzu horkou vodou a potom jeho pečení nebo sušení. Jak vidíte, tak na přípravě záleží a na výběru, protože ten hmyz, který je dobrý, by měl vypadat v našem případě tak, jak je na obrázku vlevo, měl by být takový pěkný, světlý, zatímco ten hmyz, kterého bychom si měli naopak vyvarovat, neměli bychom ho dávat a konzumovat, tak ten je takový tmavý, černý, v některých případech dokonce už začíná i zapáchat. Možná jste slyšeli, v různých novinách proběhlo, že v létě byl festival mrzliny v Praze a tam z potemníka moučného připravili, tady to je teda potemník brazilský, sypali na zmrzlinu toho potemníka moučného. Někteří lidi říkali, že jim chutnal jako oříšky, ale někteří, že to mělo ocas. Tak ten ocas může mít tak, že je to špatně vylačněný, nebo se to právě dlouho praží a tím pádem to dostává takovou nepříjemnou chuť a ten ocas takže špatně vylačněn nebo dlouho pražen. Tak tady máme potom takzvanou cestu informovaného konzumenta. To znamená, že ty lidi, kteří se s tím setkávají poprvé,
tak ty jakoby navštíví tu pevní třídu a mají z toho většinou strach. Chtějí to v té neviditelné pojemně. Firma třeba Sense, kterou tady máme, tak to řešila tak, že ten cviček, toho cvička dávali do chleba nebo do tyčinek, kde to bylo takové skryté. Potom, když lidé si vypnou, že teda už teda ty cvičky nebo jiný hmyz jedli, takže by to mohli zkusit i jakoby, tak, aby ten hmyz jedli, tak tam to mají ještě takovou nejistotu, pak jim si zjistí, že když se to dobře připraví, tak ono jim to začne chutnat, tak tam už mají jakousi jistotu, že klidně si to dát můžou. No a nakonec ti někteří lidé to začnou dělat sami, připravovat si ten hmyz, sušit si ho, tak to je právě ta univerzita, to je to, kdy už ty lidi získávají o tom určité know-how. Tady na tom prostředním obrázku vidíte na té konferenci v tom Wageningenu, takhle na takovýchto salátech nebo melounech nám bylo podáváno ten jedlý hmyz. Tady něco je malinko na namlsání, bohužel jsme nemohli uvést z hlediska autorských práv přímo ty obrázky, které tady na těchto odkazech jsou uvedeny. Takže aspoň tady dáváme k dispozici některé odkazy na internetu. Určitě víte, že je plno různých hezkých obrázků s jedlým hmyzem. Třeba ta mrzlina. Ale takové třeba naposled jsme měli na Noci vědců vyrobené kuličky z jedlého s jedlým hmyzem, kde to měli neviditelné formě, kde jsou nějaké oříšky, takové ty rohkuličky, oříšky, datlová pasta, takže se tam vyhýbáme cukru a datlová pasta jako bojdlo, no a doplněk jedli hmyz, nebo si ho lidi dávali, vyráběli smetanovou zmrzlinu a ten jsme posypali jedným hmyzem, takže v té viditelné formě nebo na tyčinkách z listového těsta. No a dneska, když ještě někde nějaký ten hmyz, tak si můžete udělat bramboráky podle receptu paní docentky Borkovcové na talíři, tak buď teda ty bramboráky, nebo si můžete k těm vínu udělat třeba cvrčky nebo toho temníka moučného na másle. Dají se i šváby, ty lidi většinou odmítají konzumovat a musí se ale umět zase na druhou stranu dobře připravit, když se umí, tak těm lidem chutnají. Pak na to máslo můžete přidat třeba česnek. No a tady, jak jsem už říkala, tak ten hmyz má zajímavé nutriční hodnoty, hlavně ty bílkoviny a aminokyseliny esenciální, proto by se mohlo fortifikovat některé potraviny. Tím pádem se sníží tuku sacharidu a právě obohatit o tuhletu zajímavou nutriční hodnotu. My jsme v rámci našich výzkumů i dělali a upravovali nutriční hodnoty. Schovali jsme potemníka moučného na jako kontrolní skupina byly učiněšné krvi, na které jsou zvyklé, a pak jsme jim dávali čočku jako uštěninu a pak byl vzorek 50/50, to znamená 50% čočky, 50% cukru, a k tomu jsme upravovali na teplotu, takže a máme to patentováno. Zjistili jsme, že se dá ovlivnit nutriční hodnota tím chovem, a nejenom teda tuk, že, protože víme, že třeba mlíko tučnější se dá dělat tučnější podle toho, čím to krmíme, tak jsme zjistili, že se dají ovlivnit i lucikatánky nebo bílkoviny. No a tady je to, že třeba většina těch firem používá zatím cvrčka, a to z toho důvodu, že je povolen, ale je povolen jenom ten, který se dováží, takže dovážíme ho z Thajska na tu tvrdší mouku,
A teď je otázka toho, jestli nebudeme chtít, aby jsme teda tlačit, tak jak to dělá v Evropském parlamentu paní docentka Neborkovcová, aby se chovali a byl ten domácí chov a choval se ten jedný hmyz a ten potemník moučný u nás na našich farmách. Tak, jak jsem už říkala, tak máme i jiný výzkum, anebo kam se dál souváme. Tak já už jsem předestřela, že teda jsme měnili nějaké ty životní podmínky, to znamená teplotu a krmivo. Dále jsme zkoumali welfare, jestli teda bude mít nebo nebude mít vliv. Jeden welfare právě dělal můj manžel, který to nechal hladovět a na chladu. Dál ty nutriční hodnoty můžou ovlivňovat i další faktory, jako jsou třeba technologické faktory, což je to zpracování a skladování toho hmyzu při přípravě těch produktů potravin. Samozřejmě, že zde hrají roli i ty základní suroviny, to znamená, jakým způsobem ty suroviny získáváme, jakým způsobem ty lévičky usmecujeme, co to je vlastně za druh toho hmyzu a případně jak nemá pohlaví. Když jsme byli u těch receptů o tom jedním hmyzu, tak jsme zkoumali dávat to do bezlepkového pečiva, do pečiva s lepkem, a byl pozitivní účinek v tom, že to lépe kynulo, bylo to těsto krásně porovité. No a kruh se uzavírá, nebo co říct závěrem, člověk je teda zdravé, neexistuje zdravé, nezdravé, potom je pouze zdravé a nezdravé stravování. No a jak jste tady viděli, tak opravdu se jenom z jedlého hmyzu vyžít nedá. Tak a já se s váma rozloučím heslem Jeste více hmyzu a děkuji vám za pozornost. Já bych jenom doplnil, že největším problémem dnešní doby je vlastně odbourávání těch psychických bariér, kdy člověk je to jídlo nějakým způsobem odpojený, když ten jedlý hmyz vidí, ale většinou po ochutnání toho jedlého hmyzu tak si řekne, no teď je to jako ovíšky, teď je to celkem dobrý, nebo je to třeba jako lupínky, to by se dalo úplně v pohodě jíst. A nějakým způsobem začne o tom uvažovat více a teprve potom se ta psychická bariéra zlomí a ten člověk to začne jíst. Je zajímavé, že třeba u těch malých dětí, které máme tady na obrázku, tak ty něco takového vůbec neřeší a známe často případy z našich akcí propagačních, kdy malé děti došly vůbec nevědouc, co to je, ale nabaštili se tím a vyluxovali talíř. Vyluxovali talíř třeba s perníkem, ve kterém jsme měli jedlý hmyz. A vůbec jim nevadilo, že tam nějaký hmyz je, že tam jsou nějaký broučci. Takže já také děkuji za pozornost.